Čeky, prosím tě, netrapoš se, OK, jsem v tom segmentu a co, jako bys se radši dělat na hokej. Já budu hrát videohry, ty zůstaň u hokeje, ne? Důležitý je si to pořádně rozložit. Takhle ty síly a pak jsme absolutně Gucci. Čerstvý vánek na mě skrze otevřený okno. To je paráda. Tak, jedno rychlý solíčko. Hele, chat, se dám hnedka vin, můžeme easy peasy pokračovat. Jestli bude úplně trash první hra, tak budu akorát... Však máš klimatizaci? No to jo, ale ty vole, čerstvý přírodní vánek je něco jináčího než klima. Kolik bude Resident? Jen co dám jednu dobrou hru v Blood Huntu. Dík, že mi jdeš zkrátit směnu, něco si objednej a chat, neposílejte do 8700, nebo to někam narvu gachy hyper. Neposílejte do 8700, co? Takže nikdy. Hele, to, že ta hra neběží tak dobře jako předtím a už aj Oliver, který tam měl předtím průměr ty vole 15 kg za lobíčko, si stěžuje, neznamená, že já nejsem schopný dát jedinou, aspoň trošičku OK hru. Zítra budou točky s Melicharem. Čet, zítra dáme s Melicharem tu co-op hru To We Were Here Forever, která je celá o komunikaci. A musíte si říkat, co vidí ten druhej, a prostě ta hra nejde dohrát v jednom člověku. Musíte spolupracovat a dobře popisovat ty věci druhýmu a vyřešit logické věci. Je to něco jako Keep Talking and Nobody Explodes, akorát prostě v trošičku jinakším kabátku, takže si myslím, že to bude absolutně skvělej zážitek s Melicharem. A nebudu muset vysvětlovat, co je horizontálně a co je vertikálně. Zcela jistě. Kamu, tady je cápek, co označuje reálnýho Czech Clouda, protože si myslí, že tohle je... Tohle si někdo označil. Tady je cápek, co označuje reálnýho Czech Clouda, protože si myslí, že tady fakt komentoval. A píše mu tak, běž do práce. Prostě Czechy absolutně zničen. Borec tady, tak běž do práce, ne, ty vole. Hoši. Jako sorry, ale tohle bylo V. Neříkejte mi, že tohle nebylo Včko, ty dva headshoty po sobě. Ah! Oh, ne. Prosím, ne. Tady já mám regeneraci už docela dobrou. Hoši, vidíte ty V? Ty vole, on stal? Ok, dobrý, už se spadl. Hele, už tam někdo střílí na tom Rudolfinu, Tady jenom vysaju. Jdem. Já mám jenom pistoli, ale kurva, tohle je sice jako OK, ale... To bylo Golden Včko. Legendary Golden V. Davaj, more. Aha, oni jsou tady kropě, idioti, protože někdo si šel pro daslatý kupon. Já jsem nevyndal tu vonkovou tu čokoládu z baglu, já jsem dement. Já musím dát do ledničky, ona se jinak rozpadne. Víte, co máte udělat, když znásilníte hluchoněmou? Zlomit jí ruce, ať to nikde nevykecá. Dobré, chat, hele jo, když jsem dával Dona na 25, tak jsem čekal, že úroveň humoru tady ale bude aspoň trošku... On je downnutej! Haha, to je debil! Tak já potřebuji achievement. Do prdele. Oh. To netrefí. A potřebuji achievement, za tohle to prej máš taky ty body, kde? Haaa? Tady seš. Mňám. Ty pičo, jaký kůly dostal. Chtěl jsem ti pomoct překonat inflační krizi, ale nevěděl jsem, zda ti pomůže tohle tučný dono, nebo sap, tečka pak mi ale došlo, že z tohohle dona budeš mít tak dvakrát víc peněz. Křížek se jak mám, tečka, oni se bagnuli zase náboje, oni se bagnuli náboje do snipy. Už? Dobrý, už je mám. Už jsem je odbagnul. Shroud nevěděl, jak se dělá tenhle unbug, chápete, chat? Já jsem lepší jak Shroud, protože mi někdo poradil v chatu, že musíte vyhodit ty náboje a znova je vzít, oni se unbugnou. To je absolutně insane. Zdeno, díky za 30. Hele, inflační krize, neboj, ty vole, já mám naštěstí investováno v... No tak to nechci. Já mám naštěstí investováno v Bitcoinu, takže jsem naprosto v po... nebylo tady, hej, vidím mrtku, nebo tady někde bylo modrý SMG, jo, tady ne, se radši vezmu. Chat,
Viděl jsem Shrouda, jak hraje se Snipou. Ty pičo, já jsem se málem udělal, když jsem to viděl ty playe. Ale jsem si celkem jistý, že je dokážu do určitý míry replikovat. Jo. Takže bych to rád zkusil dneska. Kdybys byl jako Petr Mára, prodáš NFTčko na 10 milionech, ty píčo, prostě prodat v opici na 10 milionech je celkem insane, ale hold, v takovým životu, v takovým světě žijeme, no. Pa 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 pa. Děkuju do Rusy za 30, čus, legendary early stream, super legendary, humoresko, díky za 25. Ježiš. Pokud vím, tak jsem ti zakázal hrát tuhle hru. Zase je? Pokud nezapneš do 5 minut Resident Evil, vyláš tak dám Petrovi nějaké inside info o tvých konverzací s Melicharem. Who the fuck? Co když Bitcoin půjde dolů, tak musíš nakoupit víc, je to úplně jednoduchá investorská strategie, s tou prej nejde prohrát. A toto je financial advice. Jsem finanční poradce, jsem vystudovaný. Dřív se taky prodávali opice, ale ne za 10 milionů. Yo, what the fuck? Chat. Chillujme, jo. Jo, prej se dá dělat to, že když skočíš a uděláš úder, tak máš double jump, ale on to ten Shroud dělal. Ale vůbec, já jsem kokot, ale vůbec nevím, jak se to jako dělá. Jestli to jde s tímhle mečem, on to dělal s těma dvěma, s těma Chaos Bladama, a to je nějak, že ty skočíš a pak jako musíš i hned po slide jumpu. Ví o tom metla. Skoč a zároveň drž sekání a skok. S tím to nejde. No protože on s tím úplně OK, to byl docela dobrý, ale to nebyl ten double jump. On s tím normálně přeskakoval jako každou střechu, přeskakoval úplně celou. S těma dual čepelema. To bylo mega cool. A já jak ty zbraně blízko nepoužívám. Jde to s každým melee. OK, je to útok jako pravým nebo levým? Já jsem to VR Here hrál s kámošem a je to kurevsky těžký. Hrali jsme to asi 8 hodin pepelau. Tak to rád slyším, no ale vy jste určitě dementi. A já naštěstí s Melicharem máme oba dva o extrémně vysoký IQ. A projdeme úplně bez trablí. Všechno, co na nás ta hra přichystá. Mám jeden náboj. Šššt. Jde minus, jak jsem se trefil. Dělej, vylez už. Jak si, že dopřebíjí a čeká na mě, ne? Oh shit. Je tam další. No, neměl by být jak dlouho na jednom místě. MB, takzvaně. Vysoký IQ. Co? Tady není, tady nejsou dveře? Kde jsou dveře? Kudy má jsem on vlezl? A pozor. Co? Tamhle je ten. On je bloodhunted. No to je ale kokot. Au! Dík. Ty vole, dobře mě tady kryjou. Počkej, teď se došilduju, počkám, ať tady ten potrolí tohle a já ho pak potrolím snipou. Co chceš ty mrtko, já tě tam viděl. Vole, však ti prijebem. Piča. O kurva. Proč tady vůbec jsem, ty vole, proč si vybírám tyhle fighty, teď to je úplně retardovaný. No scope. Ten noscope byl jako v pohodě, ale nestačil. Já tady schovám za civilistu a když bude střílet, tak dostane aui. Au! Tak, piju se, dočaguju. Chill, Karle. OK. Potí se mi ruka, chápeš? Mám ho! Ne! On byl pod ním!
Ale viděl jsem flick, ty vole, viděl jsem flick na tu jeho hlavu, jak ho to downulo za 160. A to jsem to tam kurevsky dobře fliknul. Po každém slidu, když jumpneš, musíš držet mezerník, ale jde to s každým melee. OK. To je velice zajímavé. Tak a teď Resident. Počkej, kurva, ještě jsem neumřel. Tohle jsou ty, tohle nejsou rankedy. Oho, dual kalachy build. Ale čum, tady je další život pro mě. Já se sakramentsky miluji pub hry. Je tohle z toho oficiální Morbius videohra od Marvelu? Ne, od Sony, ale jinak ano. Proto jenom na PlayStationu. A na konci, tady, na konci první season přidaj Jareda Leta jako skin a bude moc, bude říkat ty hláčku, když vyhraješ, že je morbing time. Co, proč tady jsou netopejři? Jo, ok, dobrý, už nepotřebuji vidět. Ty vole, někdo mu jde do začum, čum jak ho vyprcá. Lolda Polda už dostal bídu. Do hajzlu. No tam má tu zahrádku takovou, já nemůžu, nemůžeš prohrát proti to, proti zahrádce. Ah! On je nablízko. Ej, co jsem měl jako dělat, když je tamhle ještě jeden v uličce? Oni jsou tři. Moment, pohoda. Já se schovám. Tady mě nikdy nenajdou. Dobrý, tak já jdu zase ven, vole, tady je za chvíli zóna. Ne, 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 ne. Žiju! Ha, kurva! To se mi udá víc damage do té borky! Beba fun! Dodělej toho vlevo nejdřív. Ne, mě ne, já se schovám za něj! I'm lucky. Počkej, já mám ještě jedno oživení. Ahoj chat, včera jsem sledoval jednoho amíka, jak hraje FPS střílečku a mělo to dost jsem dobrou opět grafiku. Naživu. Položky v supermarketu vypadaly jako opravdové a fyzika a chování postav byla neuvěřitelná. Co, kurva? Neznáte jméno hry. Čet, o čem to mluví? Ke komu vlastně mluví? Piča, mám vodu zhoršený než dřív. Já jsem debil, já jdu přímo přes ty netopejry, čet. Já jsem fakt idiot. Tak to je skvělý. Jak mě trefil, když jsem byl dávno za ním a před ním. Aha. Kámo, tady jsou asi jako tři lidi okolo. Ha! On mě chce zmailovat. Dobrý, já se schovám. Chill, chill, Karle. Čum, teď ho přeběhnu, zase mě chce zmailovat, tak ho přeběhnu. Tady ho přeběhnu, tady udělám sprint, tady udělám mega ducha. Přilítnu semhle. Vibenu to, skočím sem, vibenu dozadu. Borec jde s brokou, vibuje, střílí ho ze zadu. Jede vrchem, vibing. Vibing, přeskočit. Ducha, já jsem to cancelnul. Au! Kurva, tohle bylo absolutně nefér. Tohle bylo totálně nefér, tenhle match. Gameplay, co tě posadí na prdel, měl, ale... Já jsem měl špatný zbraně, ta snipa není moje úplně. Mroži, dík za 33, Jugi, dík za půl roku, HPK, dík za půl roku, Centarius, dík za 25, Daci, dík za roční, Vasilos, dík za roce, Mates, dík za 41, čus, jenom 15 damage, to je nic moc. Ahoj, tak dnes je mi 26 let, už je to hodně, chtělo by to remaster, té. Svůj život nemůžeš remasterovat, promiň. Měl 20 kg ten týpek, to je zmrt. Díky Rouzere za 60 a přeju ti všechno nejlepší k tým 26, nám to je ti víc jak mě. Co je Velfet? Začínáš se třema rezonancema. Chat, na YouTube je stream, co má odpočet ještě asi 20 hodin a v pondělí v 7 nějak, nebo nevím v kolik, tak bude mít Fall Guys, budou mít velký odhalení. Mají tam big announcement. Takže jestli to asi budou říkat, že to bude komplet free to play a nová sezóna, nebo jestli to půjde na Xbox a Switch, nebo nevím. Nebo bude Fall Guys a Fortnite Poggers. Ed Agraelus, budoucnost je nyní, feels old man. Čere, uvědomujete si, čere, že za trsti třeba 3 roky. 3 roky na streamu budeme prostě vzpomínat. Na to, jak jsme koukali na hardball, prostě. Samozřejmě, že jo. Ty vole, to je jasný.
Já ikonický moment poznám, když ho vidím, ne? Ty pičo, nazdar Boris, díky ti, Breáško, za 3-6. To je absolutní ape man. Petr Mára, nový video. Dneska jdeme prodat nějaký JPEGy opic. Ahoj pane, jsem odsouzený k... Ty vole, mám dobrý rezonance, já mám to, co myslí, že je cooldown, a ta, co mi dává tu, ty, co, co mi dává HP regen. To je dobrý, ne? Hrneček. Boris! Mě to tu bylo řečeno, ale znáš, to mám taky osobní život. No jasný, no neznám, ale jako chápu tě. Ty vole, to tam docela jumpovala. Kdo to je? Piča kunda. Ten to jumpoval, to je debil, tak to jsem neviděl. Jo. Děkuju moc, Boris, za 3-6. Ulíkl mi, jak je to s kódem na top donátorský hrnek. Hele, dostaneš ho do Vispu tady na Twitchi. Byl jsi top donátor, takže tě mám na seznamu. A dostaneš kód a k němu kompletní instrukce, ale je to jednoduchý, stačí ho pak jenom vložit do Real Geeku a máš to tam. O ne, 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 Hellblade 2 asi bude až 2024 hrát lelíku. To mě poser. Počkej, není to další micro... Ty vole, tady už někdo byl? Udělal tady bordel. By DLC Brno mapa, nikdo nechce Brno jako mapu. Teda, pardon, já jsem to řekl špatně. Nikdo nechce Brno. Do píče, já jsem tak low! To je ono, zabij se. Ne. Ty vyjebaný snajpere! Tohle není fair, kurva. On je tamhle u tý so... Neříkej mi, že jí teď ještě dojebe. A wow, no tak, to ní vůbec nekraje. Tak to je pěkně na piču, ale tak co mám dělat, že jo? Já vím, co mohu udělat. Teď vylezu nahoru a vymrdám toho snajpera. Jeden čuráčku. Já tě zabiju, tě zabiju! Svině! Zabiju, já zabiju, Trunksy! Co? Jak rychle stane? Hej, to není možný, že může vstát tak rychle. Já se snažím já nechápu, jak vždycky můžu skončit v sandviči. Já to fakt tomu nerozumím. Jak neuvěřitelně unlucky já jsem. On umřel, oni dodělali vojáci. Oni dodělali vojáci vlevo. Oh, shit, možná to nejsou vojáci. To je asi strašné. Tato hra, ty vole. Dobré, jdeme double AK build. Ne, počkej, tady je to fialová broka moje, ta je dobrá.
Stačí se s ní trefit. LOL. Vysál si ho, jako se vysává jed z rány. Fakt. Jsem nikdy nedělal, takže nemůžu jakoby říct, že vím přesně, jak se dělá ten postup, ale mohu říct, že tohle byl sakra dope gameplay ode mě. Kolik tahle hra stojí na streamu? Na Steamu? Hovno. Je úplně zadarmo, je to super. Jorgnare, dík za 22, Pikolas, dík za 39, Steam Demona, dík za 38. Díky moc, přátelé. Tak, dávaj armory. Tak, třeba najít ještě někdo, kdo mi dá extra regen. Na co jsou ty slidy? Aby si byl rychlejší a pohyboval se víc cool, ne? Doslova, ty vole, hrál jsi někdy v Warzone? Musím potřeba dělat slidky, něco. Vastus, díky za 25 korun. Jaj! Teď jsem slidnul z baráku akorát tak. Ty vole, někoho jsem tady slyšel dole. Tadyhle se je civilista, co mi dá životy zpět. To je unikátní příležitost, kterou musíme využít, chat. Čau, ne. Tak. Easy. Vypadat cool, bad chest. Musíš vypadat wicked. Oh, dvojitý fight. Už běžím. Jdi do prdele. To mě zase chce prcát. Co? Jak to uhýloval? Who is this guy? Kde je? Že to není Mr. Stealthu? Není. Já jsem tak slabý! A ono teď dodělá ten nahoře. Moment, v klidu. Dobrý. Kam šli? Různé. Dereš už hubu, vole. Ček mi tady vyjebal. Ona spadla tamhle dolů. Oh shit! Komu už blízko, Trunxy? Čau, ne. Ještě už do prdele, kufa. CO?! CO TO JE ZA AIM S TOU BROKOU?! Bráško, shotguny jsou USELESS! No, to není možný, to je jak Fortnite. To je jak Fortnite. Už nikdy nepiknu pumpovací brokovnici. Nikdy v mém životě. Krávo, tady jsou ještě další. Oh shit, ona jde po mně. Plicní trenér. Moment, já zůstanu v plynu, dohýluju se. Musíš zaměřovat s tou brokou, jinak jsou ho... Jak mě vidí z plynu? To je nějaká special abilita? To normálně nejde. Teda ze zóny, ne z plynu je vidíš, ale obráceně ne. Chat, special abilita otazník. Ptám se vás. Tak jo, dávám tý broce ještě jednu šanci, chat. Čum na tu kurvu. To je ale svině. Děvka jedna. Já tě zabiju tě! Pojď sem. Už je zase v tom kontejneru. Tak, to by bylo.
Čumte, jo? Tohle je nejlepší. Co to bylo za lag? Já byl pod... Byl doslova pod ještěrkou a laglo mě to zpátky. Tam ty servery téhle videohry jsou fakt top tier kvality. Já byl pod friend. Být pod friend není, na tom není nic špatného. A teď někdo stvrdnul. Překvápko. Nikdo mi říká, hovno. Že za to nemůže ta broka bráško. Píča! Nekomentuj to, když nevíš, o čem mluvíš. Haš, chat, haš. Ale to mě poser. Já ty broky nenávidím. Já. Chat, jeden Omegalul a nikdy neuvidíte už Resident Evil, ok? Jestli ještě budu střílet brokovnice. Už nikdy neuvidíte Resident Evil na tomhle svém kanále. Jestli se nebudete chovat slušně. To je zbytečný plýtvání munice, ne? Imho. Tyhle to je top 4 kurva a 3 jsou na tom hřbitově, to už je prostě finále teďko. Chat, mám to finále dát s brokou. Jakože mám to actually udělat. Já toho budu tak moc litovat. Yeah! Já to nejdu. To není možný. Ona prostě mě dá brokou za 120. Jo? Ona mě prostě dá tou brokou za 120. Ale já? O-M-E-G-A-L-U-L. Jo, Omega lulujte si, jak chcete. To je taková, ona to dělá schválně, abych se nemohl regenerovat. O, počkej, já se stejně regeneruju, to ještě nebyla finální zóna. O, já se ještě vrátím. O, no, Dobrý, mám svoji broku. Aha, to je jenom modrá, tak nic. Myslím, že žrala všechno. Čupka jedna, chamtivá děvka. Tady je někde na blízku, já to cítím. Ok, jsme už jenom 3. Třeba bych rychlejší regen. Mám jenom 2, ne 4 za sekundu. Unlucky. Ty vole, 1v1. Pohoda, to dám, lol. Hra asi nechce, aby se opakoval Far Cry 4 brokovnice incident. Tamhle, už ji vidím. Ale mám fialovýho Tomigana, to je dobrý. Ona má broku. Já jsem se zasekl! Já jsem zasekl i přebíjení. Ona mě odhodila a následně mě trefí brokou, když letím. Co kurva? Co? Píčo, sorry, ale já jsem se vyloženě zasekl v tom plynu. Já jsem se zasekl v tom čmoudu. Ale 3500 damage je dobrý, ne, chat, jako druhý místo a 3500 je docela dobrý. So fucking bad. To vlastně nebylo špatný. Jako damage je v pohodě, ale posral jsem to na konci. Ty hraješ tak špatně. Fildo 1-1-2-2-2-3-1-3 na Cersei, OK? Doslova druhý místo, ty idioté, vymaštěnej. A 3,5 damage, ukaž mi tvoje staty, jo. Udělej tohle, pod friend. Latrodectus. To zní jako nějaká nová tool skladba. Tak to bude určitě dobrý outfit. Metla ti nedal svolení, aby ti broky dělali damage. Chat, ty brokovnice se používají vodozůř, jak se teďko ta hra laguje po updateu, chápete? I Oliver to říká. Oliver měl z 20 her jeden win, potom co hrál
potom co prostě dal asi 8 výher. To je realita. To je realita. Otevřete oči, ovčané. To je fakt super, ty vole. Dám tady ještě jeden. Možná dva, možná tři, možná čtyři bladhantíčky, jen tak ještě na chuť. Trošku postřílet pár kokotků. Pak půl chrápat a dneska večer dáme s Melicharem, pokud nebude rozjebaný po těch Rammsteinech nebo od Bary. Tak dáme to We Were Here Forever, což je kooperační hra pro dva, kde je důležitá komunikace a logický hádanky. Big Ben už má dokončenou renovaci. Hele, byl vidět úplně celý, kromě spodních asi 5-6 metrů. Takže úplně v klídečku. Takže to by mohla být prdel s Melicharem, protože naposledy, co jsme něco takového hráli, tak to bylo Keep Talking and Nobody Explodes a ty píčo, to byl stream. A kdyby náhodou Melichar nechtěl, nebo... Kdyby náhodou Melichar nechtěl... To je píčovina! Neříkej mi, že jsem... Kámo, jeden výstřel chyběl. Bez prdele. Já jsem neměl dát to zneviditelnění a měl jsem normálně dál střílet. To stop to definitivně. Jeden výstřel, kurva. Melicharovi dneska hajere témy králi, tak bude v dobrý náladě. 189 damage. Jeden výstřel. Máš 200 HP bez armoru a to on neměl. Jedinej výstřel chyběl. Jak jako nesereš, to se jako co v Londýně nepoložil kabel? Jo, to jo. Tak jako hotel, no, prostě to je na chvíli tvůj druhý domov, s tím neuděláš nic, to se prostě musí dostat. No a co, do kotle kurva, pohčí borce v mošpitu. No, i takový koncerty jsou, no. Tak jedem, kurva. Chci vidět nějaký pořádný match RPčka teďko. Ty vole, high tier loot lokace a mám zelenou věc zase, to je skvělý, vole. Průměrný grindcore festival enjoyer. Největší Gutalax fanoušek, teďko zeseru celý pit. Celý festiák, jsem si to tady šetřil. Teďko hovna potečou proudem. Oni tu letos v létě budou Gutalax. Ty OK, tak tohle. Ty píčo, tohle bylo hodně close. Ty vole. Jich tady není ta regenerace, kdybych dva zápasy promrdal takhle rychle po sobě tím, že mě Maje sežral prostě vltavský žralok, tak už bych to asi jako fakt regulérně vypnul a prostě šel spát. Minule byla celá plocha na stání na stage zamrdaná od toaleťáku a vložek a v pitu chodil děda, co měl na hlavě polystyrenový obří povno. No, tohle zní jako dobrá zábava, no. Tak, dobrý. Maximální cooldown reduction in the action. To je Poseidon z Vltavy. Jo. Je tady, no. Kamo, už bývá jenom 24 lidí a já jsem ještě nenašel jako zbraň až takhle brutální. Jsou ty rankedy, ty vole. Jak tady nejsou ty resurrecty. Borci se tady mrdají vždycky, strašně rychle. Čo, paráda, fialovej Tommy, to je hodně dobrý. Pičo, nedrnou ty česty, to není dobrý, no.
jedu. Ty lidi, když je vysaješ, dostáváš taky resonance slot? Někdo psal, že jo, ale já si říkám, ale asi jo, ty vole, teďko jsem mi přidal. Hm, cool, to je pro mě novinka. Tohle 15 hráčů, už mám 20 RP, aspoň něco, ale potřebuji vraždit. Zabíjet, ať jich je víc, kurva. Ty rankery jako, ty rankery dobrý, pak tam hraješ proti borcům, co asi budou fakt skilled, když to už je jako nějaký určitý rank. Co je podle mě ale na hovno, je, že ty rankery prostě za mě nejsou tak zábavný. Tím, jak se tady ty rychle lidi strašně rychle vymlátěj a nemáš to oživení. Tak je to takový rychlý moc na to, jako nezastřílíš si moc na to, jak je ta mapa velká. Pivínko, poster. Takový krásný pivní billboardek. To prdele, má lepší zbraň na dálku než já. A dobrý, 500 expů za downed. Tak pojď ne, zmrde. Ty, kámo, ty broky jsou OP, když je trefíš, to mě poser. To si děláš prdel, co mi poslal tou brokou. Ani obno, ty vole. Nemáš šanci. Co mám za skin, kurva? 9.40 Má fialovou broku, normálně. Klasickou pumpovací, hádám. Double barrelka není tak dobrá, ta pumpa je strašná. On má určitě pumpu. To dává jako ale strašný mrdy, tyhle čísta. A musíš s tím zamířit a trefit se, no. No jasně, má pumpu. Píčo. Mě poser. Spojíme, jestli to vyhraje. Jo, on umí tohle sto. On bude umět podle mě to přeskakování s těma čepilema. Páně, jo, že to umí. Ne, tak nedělá to, jinak by už byl na té střeše. To neumí jak Shroud, že když uděláš slide jump a následně útok hnedka to s čepelema, tak ti to boostne dopředu, takže vůbec jakoby nešplháš po stěně, prostě lítáš ze střechy na střechu. Mega cool. Jo, jsem se tam jako vyvraždili a teďko bude jako klid, těch posledních 6 lidí tady bude prostě do nekonečna čupit, jo. Okej. Okay. Tak. To je ty vole, ty rankedy, no. Prostě jako dobrý, máš tam nějakou akci, nějakou zábavičku a pak to zase přestane být zábavný. Protože pak ty vole tam, pak tam jsou jak dementi na jednom místě. 14 RPček do silveru zbývá. Prince of Distortion. OK, jdu klasický solo, seru na ranket, ty vole, to tady nahledá půl hodiny, ať si dám nějakou normální hru a jdu chrápat.
Salutations. To mě poser, proč jsou okolo těch University Garden. Je asi 8 lidí. Dobrý no. Tak ty vole, tohle bude hodně rychlej začátek. Apex jsem hral hodně, když vyšel, ale mě to pak prostě přestalo bavit, po nějaký době, co to vyšlo. To se mi jako Warzone, no. Knedle, dík zase pro Johnnyho. Já mám nejradši ty Battle Royale většinou ze začátku, kdy jsou ještě jakoby... nejsou prostě přeplácaný. Když se podíváš na Warzone, když vyšel, versus na Warzone teď, ty vole. Nějaký military skiny, pár zbraní, který potřebuješ vyexpit, mapa, vehikly, pár skinů. A dneska Warzone pustíš a Snoop Dogg tam skáče prostě se čtyřkolkou mezi King Kongem a Godzillou. Ty píčo, to je jako do prdele. To je neuvěřitelný, jako jak moc se to změnilo. Plus ta druhá mapa se mi oproti tomu Verdansku teda vůbec nelíbí. A hlavně na streamu vypadá úplně otřesně, protože je mnohem horší na bitrate a je o dost barevnější. Takže to... OK. Nevím, co dělal, ale dobře. Kde je? On to stihl disconnectnout. Jaj, já jsem se ani nestihl vysát. Ani to nemám jako kill? Tak možná, tohle já nevím, možná ho to kicknulo nebo něco? Už mi to vůbec nepočítalo. Dělají borci. Hodně lidí hraje ten Rebirth Island, to je ta malá mapa. Hehe. Vy jste ale dementi. O kurva, já leknu. Ale... ty rezonance potřebuju. Čo, česká vlajka, ne? Konečně dobrá hra, ne? Andrej bar, nice. Dělej, odevírej. Tyhle minigun, tak to fakt nechci. Smrde upírská, kde seš? Jsem vysál, borec, a teď jako co? Kde je, kurva? Vůbec nevidím, totálek. Totálek na prázdno. Aha. Dopad, jak jsem si myslel, že dopadne, no. Bubinga, Pepenga spíš. To hajzlu, já jsem Pepega, ty vole. Se nechci dostat zpátky. Počkej! Kde? Where are you, Jason? A to, že všechny areje teda high loot, tak jako dobrý minigun, ty vole. Mám jenom modrý věci, kurva. Kde je ten gold tier loot? To už mám sloty. To si nevysál. To ještě 30 lidí. Mrtko. Hmm.
zapalit mi prdel. Chceš fajtit, zmrde? Mám tě, kreténe. Vidím něco filmu. Ty vole, zlatý revolver a zahraješ tohle? To si mě děláš prdel, ne? Bratře. Ty vole, šraut se zlatým revolverem, kámo. Ty, to bylo jako... Zase jsem koukal, to bylo hodně divoký. Co on tam byl schopný zajebat. To bylo jak Wingman v Apexu, to byl ještě dobrý. Ty kurva, ale ta hra má strašný lagy. No, jsi zlatý revolver, ty vole, střílíš od boku jak nějaký zasraný gunslinger. Tamhle už je další. A prostě si hraješ, vole. Ty vole, fialovej kalach, všem, to je velice sweet. Pičo, kdo poslal takovou bombu? To nějaký sniper. Pozor. Vítám vás. Ty vole, šel do plynu normálně. Ty jo, dva plejty tady, úplně free. Kurva. Do piče, skoro. Zónička je tady, koukám, pěkně nepříjemná. Běžel někdo přes ten parčík. Díky Knedle za ty další saboše, co tady najebáváš. Děkuju, děkuju, bratře. Tyba, tyby, to není dobrý. Ale nikdo to nevidí, tak je to OK. Beru zpět, naprosto v pořádku. OK, tamhle jeden, ten je bloodhunted, tam se ty vole, tam sračky spadnou do větráků, tamhle jde borec po ulici. Ty vole, on si šel prostě vysát, protože ví, že nemůžu střílet. A tenhle ho pokropí aj tak. Tamhle je další, ty pičo na ulici. Tady se fakt nenudíš, vole. Já nemám nic nabitýho. Kurva. Proč? Dodělal ho? Jo. Dobrý, mám svých 5 kilů, takže aspoň něco. Ta hra zatím docela dobrý. Aspoň jako tady je dost akce. Knedle, kolika lidem ještě hodláš dát sava v tom chatu, a jenom abych věděl. Si mám pokračovat. Tamhle jeden. Musím měl skočit ještě pro jeden tasty cooldown reduction. Tolik lidí tak na tak malou zónu. Ty vole, fakt že jo, ona už je fakt malá zóna na to, že je tady 11 píčusů. To bude sranda. Oni jsou hlavně v tom parku, koukám. Oni se teďko docela vyvraždějí už.
roka, bacha. Já jsem kokot. Jsem to trounul právě. Tak teď, ty vole, Tále je regulérně horší jak já. A to je celkem zázrak. Já jsem neměl přebitou ani jednu zbraň. Totál jsem to dojebal a ona mě nedokázala trefit. Ještě jsem mi posral, ty vole, slide. Teď jsem fakt dal hovno. No a jdu do plynu, protože mám, ty vole, mám prášek na 30 sekund. Takže ať se tam klidně fajtěj, já tady chvilku počkám. Ty vole, on je bloodhunted, jaj, to je idiot. Soustřeďme se na toho bloodhuntit, ne? To je v píči, on bude plynovat zónu. Tyhle kretény nesnáším. Tak doufám, že mý zítra hodíš do točky nejak minule. Té. Prostě já nemůžu hrát proti třem, ty vole. Ty debilové se tady schválně downujou a čekají, kurva. Jebej. Ty vole, to už nedáš s těma lápečka, jako když mě viděla, ale dobrá hra. Na to, jak zasekaný to je po tom poslední updateu, tak jako dobrý. Ale teď škoda no, škoda, že prostě jen zmrt, ty vole, byl s tím plynem. Já jsem jí nemohl dodělat dole dělat, protože bych se jinak odhalil. To bylo na hovno situace teda no. A třeba půlka damage skoro, to je dobrý. 9 eliminaček. Knedle, díky za stovečku. Už mě hodíš do točky, když už tady driftuju. To stojí za zvážení, bratře. No nic, boys, hele, já myslím. Jako užil jsem si, ale Sara byla dobrá. To mě bavilo. Kdyby ještě vyšlo do finále, tak to bude absolutní top kek. Ale plynář, ty vole, nade mnou a ještě dva blbečci se tam kropili mezi, tak to už jako... Uf, no. To už fakt jako... Když se vrátila Kateřina, tak by se mohli vrátit nekorektní streamy. Neser, nebo jí vrátím moderátora. Bude se to tady sekat za gramatiku. Dal mu takzvaně pstruha do huby, skvělý. Ty vole, mám nervíčky, já určitě budu hrát hovno. Fialová hnedka u mě. Tomu říkám dobrý začátek, můj hochu. Ghetto slide. Play Josh. Jenom 39 lidí. Tahle hra má být kdy ve finální verzi? Tohle je finální verze. Ta hra byla v betě kurevsky dlouho, protože ji všichni už znali. A tohle to už je full release. Uhni, potřebuji tady v klidu vysát. Pak bude na YouTube od Sibiřana, budu žalovat Agraela otazník. No ne, protože k soudu se musíš dostat bez kukly. Čet, vy prostě, ty vole, vydáváte tak nerealistický scénáře strašně. O kurva. A to říkám já, který, ty vole, dělal velice zásadní léta mojí tvorby s maskou.
Si u slova nemáme co vyčítat, rozumíš? I řezník. No, když není v klipu, soudní proces, tak asi jo. Sibiřanovo video, Vojta mi vyhrožoval, hovno. Metla mu vyhrožoval. Proč bych to dělal já, ty vole? Čau, necítíš se dneska hladný, dáme kebab? No to teda nedáme. Už jsem dneska měl kalorickou bombu, ještě na mě čeká ten popcorn, rozumíš? Hele jo, díky Londýně mám nejnižší váhu od začátku roku. Teď není čas to posrat, teď je čas přidat. Kam zmizel, ty vole, ten čurameda, co mě tady plynoval? Je čas přidat váhu, jasně, že. Tohle nechci, Toglera. Kde se střílí? Cítím krev. Mám chuť. Je pravda, že v Anglii se s těma pochutinama hubne dobře. Kámo, když prostě jako sorry, ale když specialita národní je Stargazy Pie, tak jasně se v tom státě ty vole dobře hubne. Když tam jako máš ty vole regional food výběr, fish and chips, tak jasně se mi tam dobře hubne. Nice. Měl jsem ten haggis, tyhle neměl, oni to nedělají jako v moc restauracích. Oni podle mě i oni vědějí, že prostě ty vole, tak tohle z toho si dá jenom úplnej čurameda. Kurva. Popcorn můžeš žrát kolik chceš, strašně málo kalorický jídlo. F-I-Y. Tak tohle je pěkná píčovina. Klasický popcorn, jo, možná. Ale šunka sýr popcorn. Má ten velký třeba jako 800 kalorií. To fakt jako ty vole, ano. Úplně normální popcorn, bez solení, bude mít hodně málo kalorií, určitě. Ale ty vole, šunka sýr popcorn má jako bez prdele, tak jako 800 ten velký. Však to jí opat. Ty vole, ale nejí šunka sýr každý den, ty... Kurva, já se z vás poseru. Teď to doslova vysvětluji. Minus 3k diváků, lulv. Oh shit, drama skončilo, no nic. Tady nikdo není v té hře, děláš si mě prdel. Jak je možný, že zrovna ty ve hře, kdy jako to chci začít solit, nikdo nepřijde. Dobrý večer, omlouváme se za včerejšek, kde jsme vás nazvali píčusem. Jo, proto od nás máte objednávku zdarma na další libovolný kebab s našich prodejem. Vicky. Jako bonus si můžete vybrat omáčku navíc, anebo kurýrku s uvu přízvukem. Tak to je úžasný. Pičo, co to bylo za aim? Če to bylo určitě kvůli tomu špatnému connection, to úplně poznám. Sorry, jde ten druhej. Třeba tady je další, to mě pojeb. Sorry. Tak, já uklízím. Clean up duty. Kdo tam zůstal? Počkej, přebijím. To je civilista? To je zmrt, on je schválně za civilem. Tak hnedka odjumpnul jak žába. Počúvaj, ty prijebem, ne? Však kam jdeš? Ty vole, mi zůstal nahoře, abych ho mohl prostě vysát. Nelez dolů! Ty jsi prostě píča, viď? Fakt, ty vole. Troll nad trolem. Tak, jsme si užili. Bloodhunt poradce. O můj bože, já budu asi... Vest krvavý lov. Čet, jestli chcete to samý drama, běžte za Robem, doslova to čte. Ne asi. Rob doslova teď čte to samý manifestu. Co děláte? Čte metlovo komunistické manifesto. Jsem pěkně v píči, ty vole. Tady ten borec ví, co dělá. Já nemám žádný léčení. Aha, mám dobrý. Z těch mrtvol to vypadlo. Momentíček, pane a paní Petersonovi. Armoruju.
Čeky na to reagoval, že? To právě že ne, to je ten největší šoker, to je to debat. Teda tohoto dramátka. Si tam zase mrdají ve dvou, ve třech actually. Ok, jednoho mám, druhýho mám. Zbývá třetí a zrovna ten má armory. Upsík. Tak. Když jsem si položil kolonce na hruď a on začal instinktivně cucat mé bradavky, začal jsem do toho zuřivě masturbívat a tak jsem zažil svůj nejlepší orgasmus. Dobrý, uklizeno. Ty vole, já vůbec nevím, co tam bylo, ale předpokládám, že to nebylo moc hezký. Ty vole, nemá jeho fialovýho toglera? Píča nemá. Kurva. Neser mě, píčo, teď jsem tady vypnul tři, vole. Měl jsem velkou pomoc, ale stejně. To už ti žije 19 lidí? Pa pa. Později. Takzvaně later, bitch. Later, bitch. Moment. Tady někdo zase bloodhunty. Překvápko. Upsík. Já chci sát. Suck and suck. Do prdele. Pěkný pokus. Vidu už, ale netrapošme se. To mě jebne. To ne, já nemám nabito. Ne, do píči. Já s tím toglerem neumím mířit. Ty vole, já jsem si měl přebít ten Tommy Gun místo toho, abych jí tady dusil. Stejně už nepotřebuji rezonance, když kurva fix, ty vole, běží finální zóna. Já jsem ale debilní kokot, vymaštěný. Počkej, schovám se tady. TF. Kde je? Kde je? Kde ten borec mi najebal? Tak pojď, ne? Překvápko! Ale může si dát to sám, more. Do piče. Nemá žádnej ten. On nemá ochranu proti plynu. Čer, já mám 8 kilů, ty vole, kde jsou nějaký dvojitý Včka, však jedu jak drak. Jak jako L. Jsem se asi nepochopil, če? Do prdele, ta zóna jde pěkně do sraček. Jako drak dopadneš? To nechápu. To nechápu. Třeba bych někoho, kdo mi ještě dá resurrect, ale když se už se jde na finální zónu, tak to asi nemá smysl. Tak, tamhle už se precaj. Kolik mám? Jeden armor, healy mám. Ochranu proti plynu? Nula. Kebabe, díky za 25, děkuju ti. Děkuju a Okarin za dono, Axertovi, Čokojírkovi. Že dneska začnu zcela jistě dříve, abych dohnal tadyhle to drama a nabídl další kvalitní 8-hodinový stream, jako včera nebo předevčírem, kdy jsem hrál 8 hodin. Dal jsem Bloodhunt, prostě Village, ty vole, točku, vše. Dneska nebyla točka! Mě to drama vzalo točku! Z toho se ekonomicky nikdy nezotavím. No tak to ne, vole. Zlá, po týhle stíře dávám točku.
Doslova podle mě aj Danny něco dropnul na YouTubeku a já jsem to zameškal. Ani nezačínej. Shit, tady jdeme znovu. Já si musím dát po dnešku do titlu hashtag nebudu reagovat. Hail to the king, baby. Něco jako Jirka Král, pár let zpátky. Lidé se mě ptají, budu na letošním ročníku For Fans? Ne, nebudu. Drama nám hlavně vzalo Resident Evil 8, ale tak však pohoda. Single player hra, rok po vydání, to nikomu neuteče už. Ty vole, tamhle je. 5 lidí, chat, jsem v top 5, jsem to říkal tomu donátorovi. Donátore, už mi věříš, že to jde? Dostat se do té top 5. Alkyro, dík za 5 darovaných sabošů, děkuju moc. Kvůli drámě neuvidím Mega Milkers, no ty bys neviděl tak jako tak, čeká jsem v tom prvním streamu, už jenom je zabil. Hrát Dimitrescu již mám hotový. Takže na RE už sereš, jako dneska? Ne, já si asi dám kus. Já přemýšlím. Ale jako je jedna ráno, ale všední den, kdyby byl víkend, vole, tak jedu. Top 5, ale v rankedu, tohle je moc jednoduchý, prosím tě. To říká jenom noobové. Navy Seals právě vypnul někoho, ty piču. Ty jsou ale Navy Seals jednotky. Top 3 situace. Jestli nečupí někdo tamhle nahoře, tak nevím, co dělá. To bude close combat, jdu na Tommyho. To nebylo, že bych ti nevěřil, ale to myslel vážně, že se na tvé rád mrknu, jdeš úplně jinou taktiku a to se mi líbí. Jo, moje taktika je prostě... A pozor. Tak jeden je fakt nahoře. Hej, idiot, on to minul. Víš, jaký je rozdíl mezi hajsetem a smetákem? Smetákem aspoň tu krysu zameteš. Co, kurva? Co? Kde ten druhej? Ty vole, za to může ten vtip, to není fair, kurva. Ty mě zabil Navy Seals, chápeš? Navy Seals jednotky, on má 19 kilů, To je jeden z těch lidí. To je jeden z těch, co prostě, ty vole. Ty si ten win prostě, on udělal 360. On vyloženě před winem udělal 360. Tak tohle nepotřebuji vidět, jak si ho tady ještě vychutná kokot jeden, ty vole, v jump tracku tady. To je Oliver Alt, ne, kdyby to byl Oliver Alt, tak tady bude brečet, že už mu ta hra nejde dobře, že už není schopný dát žádný win. 8 kilů, hele, to je dobrý, skoro 3k damage. Imho docela v pohodě, chat, ne? Není liž pravda? Tak. 8 kilů jako Resident Evil 8.